Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na update na platformě Zonky, co nového se tam událo, zda jsem přidal nové peníze a kolik jsem vlastně zatím vydělal. Potom se podíváme na takovou zajímavost, na další zajímavý YouTube kanál, kde se podíváme na takové krátké video s top 5 miliardáři dolarovými, jak vlastně začali a jaká byla jejich první práce, jestli se třeba od nás neliší. Takže jdeme hnedka na to. První se mrkneme na Zonky a máme tu hned na úvod jednu špatnou zprávu pro investory na Zonky, že tedy od 31. srpna, to už tedy bylo, bude klientům, kteří tedy budou začínat, se bude nabízet pouze rentier, který vydělává 3% za rok. A od 1. listopadu 2021 investorům přestaneme umožňovat manuální investování do nových půjček, takže bude to vlastně to samé, jenom ti, co už jsou teď zaregistrovaní, tak ještě ty další 2 měsíce září, říjen, mohou tam rychle něco na tom tržišti najít a zainvestovat a potom už tedy bohužel zase přejdou do rentiera a když se tam nějaké peníze objeví, tak to zainvestuje Zonky samo a ten výnos bude průměrně 3%, což se mi rozhodně nelíbí. Já se snažím mít kolem těch 5% po odečtení poplatku, to vychází třeba na 4%, ale teď jsem si to počítal a vycházelo mě to přes 5% ten výnos, takže nevím, jak to počítají. Když jsem se podíval, kolik jsem vlastně zainvestoval já celkově, což bylo nějakých 22 400 a každý měsíc mi teď chodí částka něco přes 100 korun, tak jsem dal, že to je tedy 110 korun, dal jsem tedy 110 korun krát 12 děleno tou částkou, co jsem tedy vlastně do toho vložil, 22 400, a za rok mám velice pěkných 5,8% vlastně už čistého, ale ještě ne tedy započítaný do toho daně. Takže kolik jsem zatím tam vložil a získal, takže 24 882 a vyděláno 2459 a ten výnos 5,09%, kdy 151 mám participací, zatím v peněžence nějakých 1884 korun a problematické mám dohromady 7, 5, které jsou zesplatněny, ty se budou potom tedy vymáhat soudně nebo pokusí se, a 2 tedy 1 až 15 dní, což nevypadá zas tak hrozně z těch 151. Tady se můžeme podívat, do kterých tedy participací nebo tedy úroku investují. Mrkneme se, jak mi lidé splácejí. Tento měsíc opravdu to bylo hodně, proto jsem jim měl víc než takový ten průměr nějakých 110-115 korun, bylo to nějakých 126 korun, i když ten výnos měl být vlastně nižší, ale bylo více, co mi tedy zaplatili skutečně. A očekávané splátky na dalších 30 dní, tady máme prvního, je nějakých 555 korun. To je tedy vlastně i s jistinou. Takže o čem teďka uvažuji, a pokud někdo z vás bude mít chuť mi napsat do komentáře takovou malou anketu, protože ještě nemůžu na YouTube vytvořit anketu, tak bych poprosil o názor. Já bych chtěl skončit na Zonky, ale nechtěl bych s peer-to-peer půjčkami skončit úplně, nějaké to minimum, abych měl větší diverzifikaci, bych tam chtěl vkládat. Přemýšlím tedy o platformě Bondora, která má to jednoduché investování Go and Grow, kdy je tam výnos garantovaný 6,75, po odečtení poplatku to bude třeba těch 5%, co já chci, což je rozhodně super, takže chtěl bych se vás zeptat na názor, zda bych měl skončit ze Zonky okamžitě, anebo to, co chci já, nechat prostě minimálně doběhnout ty participace, co mám teď, plus já to myslím tak doběhnout, že je tedy prodám, jakmile tam nebude tedy ten poplatek. Takže budu se muset znovu tedy
přihlásit. Byl jsem tam tedy málo aktivní, ale to je tedy otázka na vás. Prosím, do komentáře mi napište. A zda třeba přes tuto platformu Bondora už nakupujete nebo provádíte tedy nákupy, tak mi rozhodně můžete napsat svůj názor na tuto platformu. A chtěl bych se zeptat, protože se zde investuje v eurech, zda je možné na tuto platformu poslat peníze přes kartu, přes účet v českých korunách a ono se to tedy samo převede na eura aktuálním kurzem, co tam tedy Bondora má. Samozřejmě bude tam určitě nějaký poplatek, ale myslím si, že je to nejjednodušší možnost, protože nemám Revolut. Takže to je otázka na vás, pokud to náhodou využíváte. A ta první otázka, zda bych měl první odpověď třeba za A, skončit hnedka, všechno odprodat a převést to právě na tu Bondoru, nebo tak, jak myslím já, že tedy počkám, vlastně mám tam nějaké, co jsem ještě teďka nedávno začal a za rok je můžu vlastně prodat bez poplatku, takže že bych to nechal celý ještě příští rok doběhnout, nechal bych tam všechny ty prostředky, třeba bych je postupně vytahoval po 5000, třeba po půl roku bych je třeba vytahoval a prodal bych právě ty, které už můžu prodat bez poplatku. Takže moc krát vám děkuji za názor a i pokud investujete přes Bondoru, tak názor na ní. Za to vám taky moc děkuji. A na závěr to video, ten YouTube kanál, který jsem tedy zmínil nebo sliboval, takže je to YouTube kanál toptrending.cz a bývají tam někdy velice zajímavá videa i z oblasti podnikání nebo investování a tady je zajímavých top 5 miliardářů a jejich prvních zaměstnání, takže co vlastně tito miliardáři dolaroví, miliardáři vlastně dělali jako svou první práci, zda roznášeli noviny nebo třeba dělali v McDonald's a tak dále, můžete se dozvědět, je to krátké 5minutové video. Takže mockrát vám děkuji za sledování tohoto videa, za váš názor v komentářích, moc vám za to děkuji a i za tu recenzi, pokud třeba používáte Bondoru, nebo třeba pokud používáte Bonstr, to je vlastně další možnost peer-to-peer, kterou jakože znám a je tam možnost vlastně vkládání nebo investování českých korun, tak zda tam je třeba taky nějaký auto invest na tom Bonstru s nějakým zajímavým výnosem, nebo bych tam musel zase vkládat a vybírat participace sám. Takže moc krát vám děkuji, to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Moc vám děkuji za tu anketu, zda odejít okamžitě ze zonky, nebo to nechat doběhnout, což chci vlastně já, ještě vlastně celý rok 2022, nechat prostě doběhnout a postupně to, co bude bez poplatku, odprodávat. A pokud ještě nemáte odběr a sledujete tento kanál, tak si nezapomeňte zakliknout odběr. Věřím, že se na tomto kanále dozvíte zajímavé věci z oblasti investování, finanční gramotnosti, ale i třeba nějaké zajímavosti z podnikání nebo právě třeba o těch dolarových miliardářích. Odkaz na video dám do popisku videa. To je tedy z dnešního videa všechno. Mějte se hezky, užijte si den a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.